Já vás zdravím. Člověk si to ani neuvědomuje, ale v noci, kdy už spousta lidí spí, je ten skleník možná i mnohem hezčí, jak za dne. Sledujte to. Mám zde ledkový pásek nalepený, chtělo by to z druhé strany, aby byla osvětlená i ta druhá půlka, ale fakt super. Okurky, rajčata. Zkusím, jak mě doporučil jeden odběratel, trošku pomalejš zacházet s tou kamerou, ale telefon moc nejde. Dívejte, jak papriky krásně kvetou. Nádhera. Trošku nám prší, krásně se zalívá. Pes je po těch bouřkách trochu nervózní, takže běhá sem a tam. Kale, sedni. No jo, pašák, seš pašák. Ale krása. Rajčata, jak se to leskne pod tím světlem. Super. Ten vzduch zde večer. Ježišmarja, kolik je hodin, ani nevím. 10, 11. Bezvadný, bezvadný. Mám jeden dotaz. Mám zde jahody. Trošku zarostlý tím kyvanem, protože kyvanovali, jak 106. Teď mě jenom tak napadlo, jak je vlastně zazimujeme. Já vždycky vysazuju nový, ale asi to není ono, protože se říká, že nejvíc plodí. Třeba druhý rok. Takže jak zimujete vlastně jahody, které máte v květináčích? Kivano, to je ale fakt totální džungle. Podíváme se, jestli jsou nějaký květy. Jo, nějaký tam jsou. Přestaň, co je? Hodnej, pašák. Takže super, super. No jo, vystresovaný pes. Tak a zde mám zasazený kivano ještě zde. V rožku. A to vidíte, a to není tak hustý, jak tam to druhý. Ale krásný. Ne, večer. Krásný. Skleník večer. Za mě super. Normálně bych si sem dal nějaký špacák a klidně bych se byl do rána. Je, země nějaká okurka. Už roste všechno dohromady. Vůbec jsou zvědavej. Bohužel jsem to přehnal s těma okurkama. Měl jsem to po jedné sazenici, dal jsem po dvou do jednoho a bohužel už je z toho fakt totální. Ale totální prales. Už jsem čistil nějaký listy. Ale všude se nedostanu, vidíte, nějaký suchý listy. Ale furt drží a mám toho na rozdávání. Pořád. Rajčata zde. Zkusil jsem ještě tady teďka vysadit nějaký hrášek. Uvidíme, co z toho bude v těch teplech. Ale fakt říkám, ta vůně, to je prostě pecka. Běžte večer do skleníku, sedněte, dejte si flašku vína, otevřete pivo. Top. Lepší jak někde na zahrádce.